Ale přátelé, já jsem Snake a vítám vás u dalšího pokračování Let's Play na hru Metal Gear Solid 1. Jdeme na to, přátelé. Tak přátelé, minulou epizodu jsme porazili ninju, Grey Foxe vlastně. Poznali jsme Emmericha, kterýmu teďka říkáme Otacon, tvůrce vlastně Metal Geara, který se teda přidal na naší stranu. A my teďka se vydáme dál, my teďka budeme přímo za Meryl se sejít, protože potřebujeme ji najít kvůli tomu, že ona má u sebe právě ten PAL klíč. Nicméně bych chtěl ještě reagovat na komentáře. Psali jste mi tam u minulých epizod, že nechápete, proč vývojáři neupravili design té hry, třeba do HDčka aspoň, nebo nějakým způsobem to nepřizpůsobili dnešním monitorům. Jako na jednu stranu máte pravdu, jo, mohli tam dát nějakou funkci na přepnutí té kvality té hry, buď na nějakou tu nostalgickou verzi, anebo nějakou tu vylepšenou. A zase na druhou stranu je tady napsáno jasně Metal Gear Solid Master Collection, má to být prostě kolekce všech Metal Gearů, tak jak si je pamatujeme. Jo, nepíšou tady o remasteru. Myslím si, že kdyby to upravovali, tak by tam jako vyloženě psali remaster. Jestli je to lenost z jejich strany, anebo jestli vážně chtěli zachovat tu originalitu, to nevím, jo, na to jsem se nikdy nedočetl. Zkoušel jsem koukat na Twitter, zkoušel jsem se dočíst nějaký diskuze o tom, nikdo o tom nic neříkal, dokonce jsem se jako i divil, že se ani nějak moc hráčů nestěžovalo. Takže nevím, fakt nevím, ale jako mně, je to můj subjektivní názor, mně osobně to vůbec nevadí, jo, já se to prostě takhle užiju i tak. A myslím si, že problém je tady jaká u té jedničky, protože ta jednička fakt vyšla v době, kdy ještě ani HD rozlišení neexistovalo. Jo, vlastně to ani ta dvojka. Ale jedná se opravdu o jeden jediný díl, který si prostě takhle nostalgicky zaspomínám a zahraju. Ale že bych u něj trávil nějak extra dlouho času, to ne. Já udělám tam platinovou trofej, protože je tam nějakých 19 achievementů, z toho jenom jeden, jo, je o nějakým grindu, že musíte splnit nějaký mise v tom VR mission. Jinak ostatní jsou jenom o tom, že to prostě musíte dohrát. Takže i vývojáři, kteří vytvářeli vlastně ty achievementy, věděli, že prostě lidi si to připomenou, zahrajou si, ale už se k tomu nějak jako určitě nebudou vícekrát vracet. U čeho teda určitě strávím mnoho času, také u té dvojky a trojky, tam převážně u té trojky teda, ale i u té dvojky, protože tam už je těch achievementů daleko víc, který bych chtěl splnit a je tam daleko víc výzev a už jsem se zkoušel samozřejmě, jak to vypadá, máte se na to těšit. Ta dvojka a trojka už vypadá opravdu luxusně, má skvělý zvuk, vypadá nádherně, je upravená do vysokého rozlišení, dokonce podporuje i vysokou snímkovou frekvenci, takže tam už se fakt máte na co těšit, jo. Takže to jenom jako k tomuhle tématu a jdeme dál, jdeme pokračovat. Jinak samozřejmě bych chtěl ještě podotknout, pokud máte nějaký výtky k mý prezentaci loru, tak bych byl rád, kdybyste mě opravili, pokud tam říkám něco špatně, protože někdo už mi tam psal, že jsem tam něco opomenul, případně řekl špatně, jo, já kámo, věřím tomu. Jo, nejsem úplně nějaký odborník na to, jsem akorát milovník a fanoušek. Takže pokud tam něco říkám špatně, tak budu strašně rád, že mi tam napíšete co. Jo, ale jinak k tomu opomenutí, já jsem tam na začátku říkal záměrně, že, nebo takhle, já jsem na začátku říkal, že říkám jenom důležité informace, které potřebujeme k téhle jedničce. A záměrně jsem vynechal spoustu věcí, které je taky nutno říct, ale kámo, půl hodiny bych o tom musel mluvit. Takže jsem hodně věcí přeskočil a možná díky tomu, že jsem je přeskakoval a snažil se to nějakým způsobem stručně nastínit aspoň, proč se tady děje to, co se tady děje, tak jsem možná něco opomenul anebo řekl blbě. Takže pokud jsem tam něco řekl špatně, tak mi to určitě opravte a napište a já to v další epizodě dám na prvou míru. Tak, jdeme tady odsáhat, tady už nemáme co dělat.
Každopádně u dvojky a trojky a u ostatních dílů si teda dám větší pozor. Tak to si tady masku, když si myslím, že není potřeba, protože jenom proběhnu. Tak. Jinak bych byl strašně rád, kdyby vydali do té další verze tý kolektor, do té kolekce, kdyby vydali ještě Twin Snake, to byl vlastně remaster jedničky, který vyšel exkluzivně jenom na GameCube, který si můžeme samozřejmě zahrát přes emulátor, ale já si počkám, dokonce jsme ho i tady jednou hrali, ale já si počkám ještě na ten, já si počkám na tu druhou verzi té kolekce, jestli náhodou tam nevyjde, jo, ještě žádný informace o tom nejsou, ale kdyby to vyšlo, tak si to zahraju takhle originál a budu si zase otvírat nějaký achievementy. Nicméně, pokud to nevyjde, což se může stát, protože opravdu to vyšlo exkluzivně jenom na GameCube. Pokud to nevyjde, tak bychom si to dohráli normálně přes emulátor zase opět. Nějaký ty kuličky, tady měl by lékárna, ne? Tak jinak Meryl je teďka tady v tom skladě. My ji vyčápneme na záchodě a když to stihnete do pár vteřin, tak ji stihnete ještě v kahotkách. A potřebuji, aby šla na hajzl. Já sleduju mapu, jak se tam pohybujou. Tak pojďte už. Ty nejdou. Nikdo nepotřebujete na záchod? Jo, už jde. Jeden už jde. Nebudu čekat, než to projde. A teďka už jenom počkáme na tu Meryl. To je to taková zdlouhá a otrvná část. I když je pravda, že když bych tam teďka vlítnul, a překvapil jí, tak ona jako se zalekne a uteče na ten záchod hned. Už jde. Tak jdeme za ní. Don't move. That's the second time I've been able to sneak up on the legendary Solid Snake. You're Meryl? There's no way you could pass for a man for long. What do you mean? Hey, men aren't allowed in here. I had no idea you were so feminine. This is no time to try and hit on me, Snake. Besides, it's a waste of time. When I joined up, they gave me psychotherapy to destroy my interest in men. Same smart mouth. You're Meryl, all right. Are you hurt? Not yet. After all, I was disguised as a genome soldier. So why'd you change? You'd be a lot better off dressed like one of them. I got tired of disguising myself. The truth is, the uniform smelled like blood. What's that mark? Huh? Oh, this? It's a paint tattoo. It's not real. I was a fan of Foxhound way back, and guys like you and my uncle were in it. None of that gene therapy like there is today. You guys were real heroes. There are no heroes in war. All the heroes I know are either dead or in prison. One or the other. But Snake, you're a hero, aren't you? I'm just a man who's good at what he does. Killing. There's no winning or losing for a mercenary. The only winners in war are the people. That's right, and you fight for the people. I've never fought for anyone but myself. I've got no purpose in life, no ultimate goal. Come on. It's only when I'm cheating death on the battlefield.
The only time I feel truly alive. Seeing other people die makes you feel alive, huh? You love war and don't want it to stop? Is it the same with all great soldiers throughout history? Why didn't you contact me? My codec was broken. Is that all? Shouldn't you just be happy we met up like this? How did you recognize me in disguise? I never forget a lady. So there's something you like about me, huh? Yeah, you've got a great butt. Oh, I see. First it's my eyes, now it's my butt. What's next? On the battlefield, you never think about what's next. So Snake, how are the negotiations going? No progress. So it's all up to you, huh? Somebody's got to stop them from launching a nuclear missile. There are two ways. Either we destroy Metal Gear or... We override the detonation code. You got the card keys from Baker? Card keys? You mean this? Where are the others? There should be three keys. This is all I've got. Where could the other two be? I have no idea, but they must be somewhere. If we can't find them, we'll have no choice but to destroy Metal Gear. Metal Gear is in an underground maintenance base to the north. Take me too. I know this place better than you do. You'll just slow me down. You don't have enough battle experience. I won't slow you down. I promise. And what if you do? Then you can shoot me. I don't like to waste bullets. Got it. I'll be careful. You know, I don't use makeup the way other women do. I hardly ever look at myself in the mirror. I've always despised that kind of woman. I always dreamed of becoming a soldier. But I was wrong. It wasn't really my dream. My father, he was killed in action when I was younger. You wanted to follow in your father's footsteps? Not really. I thought that if I became a soldier, I could understand him better. So are you a soldier yet? I thought I was until today, but now I understand. The truth is, I was just afraid of looking at myself, afraid of having to make my own decisions in life. But I'm not gonna lie to myself anymore. It's time I took a long, hard look at myself. I want to know who I am, what I'm capable of. I want to know why I've lived the way I've lived until now. I want to know. Take a good look. You won't get another chance for a while. You should wash your face, too, while you're at it. Yeah. This isn't a training exercise. Our lives are riding on this. There are no heroes or heroines. If you lose, you're worm food. Yeah. Is that FAMAS functional? Unfortunately, it's out of ammo. Where'd you get that Desert Eagle? I found it in the armory. It's a 50 caliber Action Express. There was a SOCOM pistol too, but I chose this. Huh. So I got a leftover, huh? Isn't that gun a little big for a girl? Don't worry, I can handle it. Come on, use my 45. Listen, I've used a gun like this since I was 8 years old. I'm more comfortable with it than I am with a bra. If we're gonna go to the north, we'll have to go through the commander's room on this floor. The overland route is blocked by glaciers. The door to the commander's room is security level 5. This card will open it. It was inside the pocket of the uniform I was wearing. Looks like he must have been guarding someplace important. Okay, let's go. I know this place better than you. I'll be point man. Follow me. Tak jo, Meryl máme teda po svým boku. That's strange. There's no guard. What happened to the music? I'll keep a lookout. Make sure you're ready, okay? A Snake se teda divil, že dostal jenom jeden pal klíč, jo, protože on věděl, nebo dozvěděl se o tom, že potřebuje 3 ty klíče a ona řekla, že ví jenom o jednom. Takže docela blbý. Dala nám ještě kartu od dveří level 5, takže můžeme pokračovat tady dál. A teďka bude velký boss fighting s Psychomantisem. A ukážu vám, jak je to vyřešený s těma joypadama. Jo, já vám to ještě řeknu, že začne boss fight, jo. Možná jsou tady tací, tady to třeba neznají. Vlastně tady ta hra, když vyšla prostě ještě na PlayStation 1 a utkali jste se s tím Psychomantisem, tak
v momentě, když jste s ním začali bojovat, tak jste ho nemohli udeřit ani trefit, protože on vám vlastně jakoby četl myšlenky, takže věděl dřív, co dělá, co uděláte, než to uděláte. Ale mohli jste tomu zabránit tím, že se odpojili joypad ze slotu 1 a píchli se ho do slotu 2. A v tom případě Psychomantis ztratil kontrolu nad vámi a už vám nemohl číst ty myšlenky. Kámo, Hideo Kojima, Kojima, prostě zabiják. Jdeme. A ukážu vám, jak to vyřešili tady v té kolekci. My head. Oh, it hurts. What's wrong? Don't come here, Snake. Are you okay? What happened? I'm fine. Okay. Let's go. Come on, Mr. Foxhound. The commander is waiting. No, úplně fajn to evidentně není. Momentálně pod ovládají teďka Psychomantis, vlastně. Když dáte takhle pohled, a už pozdě. To je, co nám volejte. Volání v tu Metal Gearu, to jsem úplně nesnášel, jako, to nemám rád dnes. Now, can you feel my power now?
demonstration is over. Tak. Je to tady. Tak, v této kolekci, že jo, jsem se překlik, pardon. V této kolekci je to vyřešený tak, že tady dáte Control Setting a tady máte Connect P1 a my to přepneme na P2. A tím vlastně přepneme ten slot a mělo by to fungovat. Musíme počkat teda. Tak. Já ty brýle, abych na ně viděl. Toho kulišáka. Kurva. A teď už jenom umlátit, no. Počká, že nemůžu střílet tak zleže. Jinak to, v tom Twin Snakeu to jde. No asi. Ty vole. Pojď. Why? Malé karne. Ale přiznám se, že jsi to dal poprvý hoši, tak jsem vůbec nevěděl. No tady vám dává jakoby druhou šanci si přepnout ten joypad. Však je tam napsáno to Hideo, ne? Jestli budou dělat remaster i ty jedničky, jako teďka dělají ty trojky, ty vole, už je to bude úplně mrda. Jinak jsem viděl nějaký obrázky z gameplay ty trojky. Pak jako mazec, co? Máči jeden, au. Víš, že je zdlouhavej tady ten boss fight, no. Nechápe, ne? Je, máme ten pohled blbý. Tak. On je většině neviditelný, proto mám ty brýle, jo? Jo, jste viděli. Nik. Why? Thank you.
Ještě nehet. Já jsem ročil lékárnu. A tu dojedu. Pojď. Dobře. Já už jsem říkal, že se nebudu tam lehat, tyhle, už prostě dosekám. His own. Perhaps so, but I'll read your future. To get to Metal Gear's underground maintenance base, you have to go through that hidden door. There's a hidden door behind the bookcase. The overland route. It's blocked by frozen glaciers. Go past the communication towers. And use the tower's walkway. Why are you telling me this? I can read people's minds. In my lifetime, I have read the past, presents, and futures of thousands upon thousands of men and women. Oh, gross. And each mind that I peered into was stuffed with the same single object of obsession. That selfish and atavistic desire to pass on one's seed. It was enough to make me sick. Every living thing on this planet exists to mindlessly pass on their DNA. We're designed that way. And that's why there is war. But you... You are different. You're the same as us. We have no past, no future. We live in the moment. That's our only purpose. Humans weren't designed to bring each other happiness. From the moment we're thrown into this world, we're fated to bring each other nothing but pain and misery. The first person whose mind I dove into was my father's. I saw nothing but disgust and hatred for me in his heart. My mother died in childbirth, and he despised me for it. I thought my father was going to kill me. That's when my future disappeared. I lost my past as well. When I came to, the village was engulfed in flames. Are you saying that you burned your village down to bury your past? I see that you have suffered the same trauma. We are truly the same, you and I. The world is a more interesting place with people like you in it. I never agreed with the boss's revolution. His dreams of world conquest do not interest me. I just wanted an excuse to kill as many people as I could. You monster. Let him talk. He doesn't have much time left. I've seen through evil. You, Snake. You're just like the boss. No, you're worse. Compared to you, I'm not so bad. I read her mind as well. Meryl's? I saw you there.
You have a large place in your heart. A large place? Yes, a large place. But I do not know if your futures lie together. I have a last request. What is it? My mask. Put it back on. Okay. Like this, other people's thoughts force their way into my mind. Before I die, I want to be by myself. I want to be left alone in my own world. I'll open the door for you. If you want to find your future, go through that door. This is the first time I've ever used my power to help someone. It's strange. It feels kind of nice. Let's go, Meryl. I'm sorry. Meryl? How could I let Mantis control my mind like that? If you're gonna doubt yourself, I'll leave you here. You're right. Never doubt yourself. Just let it make you stronger. Learn something from it. You're right. I'm sorry. I won't do it again. Snake, can I ask you something? What? About what Mantis said. I was just wondering. What? What's the problem now? Oh, no, nothing. So, tell me, Snake. What's your name? Your real name. A name means nothing on the battlefield. How old are you? Old enough to know what death looks like. Any family? No, but I was raised by many people. Is there anyone you like? I've never been interested in anyone else's life. So you are all alone, just like Mantis said. Other people just complicate my life. I don't like to get involved. You're a sad, lonely man. Come on, let's go. Tady bylo zajímavé to, že vlastně během toho, co Psychomantis umíral, tak vlastně, jo počkej, já si musím přepnout ten kontroler, teď mi to... ukazuje, že to nejde ovládat, takže zase na P1. Když umíral, tak vlastně říkal Snakeovi, že tyhle schopnosti už má od narození, jo. O téhle postavě se dozvíme víc v Metal Gear Solid 5. Jo, tam bude ještě, tam ho uvidíme ještě, když byl dítě. Nicméně říkal, že to má od dětství a vlastně první, komu on nahlédl do mysli, tak byl vlastně jeho otec. A jediný, co cítil z jeho otce, byl nenávist vůči němu, protože jeho matka zemřela během toho, co ho porodila. Jo, takže on ho zabil a vypálil celou svou jasnici, aby spal za sebou tuhle tu odpornou minulost. A taky nahlídl i Snakeovi do mysli a zjistil, že zažil podobné utrpení a že je v něm daleko víc zla, než v Mantisovi samotným. Takže to je hustý. No a pak zemřel, Meryl se ho potom zeptala, odkud je, jako, kde má, co je jeho rodina, jaký je jeho reálný jméno, a on jí na to jako nic neodpověděl. Nicméně, než umřel ještě Psychomantis, tak udělal dobrý skutek a vlastně otevřel nám tady tu tajný vchod do komunikační věže, kam my se teďka musíme právě dostat. Takže pokračujeme dál. Použiju tu kartu. Ten boss fight vesměs není tak těžký, ale je zajímavý v tom joypadu, no. Could there be wolves in there? Wolf dogs, half wolf, half husky. How do you know so much? I ride dog sleds. I'm a musher. I'll take point.
Snake, you follow me. Tak teď se musíme dostat přes ty vlky. Ale tam to vyřešíte podobně, jako se to vyřešil s Meryl, když ji ovládal Mantis. A to je tak, že prostě použijete Stun Grenade. Já jen tady kouknu. Tady je. Ty už mám jenom 3. Ok, dobrý. Já se z toho ještě vylutím tam jednu skrýš, protože tam bude ten pent na zemi, ten potřebuju. Pro pozdější hraní. Tak tady. Pamas. Náboje. Co ještě? Jo, tady je. No, teda diazepan. Ne pentazemin, ale diazepam. Dobrý, já to zvládl i bez toho granátu. Takže nakonec dobrý. Snake, what's wrong? I thought you were good with dogs. Meryl evidentně mají rádi. This place is mine. I'll take point again. Stay back, okay? But the radar isn't working. And since we can't use the mine detector either... Leave it to me! Tady to už jsem nikdy nepochopil, ty vole. Ona vám tam ukazuje hodinu, jak se proplíží přes ty Claymory a my se s tím umíme poradit sami, tak nepobírám. So, what do you think? Pretty good, huh? How did you know where the mine? Pretty good, huh? It sounds weird, but when Mantis dove into my mind, I was able to see where the mines were placed. Are you impressed? Well, a little bit. Only a little? No a my to vyřešíme tak, že se jdeme tady na ty okuláry a Claymory vidíme. Jinak standardně se normálně zneškodňují Claymory tím, že prostě se plazíte po zemi a přelezete přes ně. To je úplně normální. Tak a posledně tamhle. I can still help. I want to help you.
Quiet down. Save your strength. I was a fool. I wanted to be a soldier. But war is ugly. There's nothing glamorous about it. Snake, please save yourself. Go on living and don't give up on people. Don't forget me. Now get out of here. Meryl. Dobrý, tady to odklikneme a my tam samozřejmě nenecháme, takže teďka musíme jít zpátky do toho skladu s tou municí, si pamatujete, kde byla, a tam si sebrat odstřelovačku. A musíme rychle tady odsaď pryč, protože ona jinak tady rozstřílí. Rychle zpátky. Proběhnu zase ty vlky, už mám jenom dva Sten Grenady. Tam bychom si v tom skladě měli sebrat další, takže by to mělo být v pohodě. Využijeme zmatku. Co to je? A rychle, co nejrychleji do toho skladu. Máte dvě možnosti, jak se tam dostat. Buď tam se proplížíte zpátky tou cestou, kudy jste přišli. To je jedna varianta. A nebo druhá varianta je, že se tam necháte poslat do mé v krabici, prostě nákladňákem. Jenže to si musíte tu krabici nejdřív sebrat. A já jsem si ji tam nevzal, takže tam pojedeme pěšky. Já se vůbec nebudu zdržovat. Pojedeme až nahoru. No, protože tady je pak ten nákladák. Ukážu. A můžete vidět, jo, tam normálně nastoupíte a někde tam v rohu u toho nákladňáku ta krabice myslím, že je. Ale nejsem si jistý, jestli to... A nebojte, co já to zkusím. A tu krabici čapnu. No a tady není, tyvo. Ale krabice tady není. Jo, on je nahoře, kámo, on je nahoře. Tak počkejte. Já půjdu nahoru. Já se teďka nejsem jistý, jestli ta krabice, co vezmu teďka tady. Jo, on mě teďka uvidí do prdele. Já se teďka nejsem jistý, jestli ta krabice, kterou vezmu vlastně tady, tak to je ta, co mě odveze tam. A nebo tady ta krabice, co vezmu tady, bude pak fungovat na odvoz od tam tak sem. Teďka nejsem úplně jistý, ne? Já zkusit to můžeme. Dělám to, jen pouze kvůli vám. Máme až pojet, máme ten lofu nějak pryč. Tak, vodečka jsme zbudovali. Jo, tady je taky kamera. Já se přiznám, že tady tím hořečkem jsem nikdy nechodil právě. A tam taky není. Já už se zapomněl, kam bylo je. Tak ještě druhá varianta a to je v tom autě.
Tak to je taky není. Tak nevím. Sedu na to. Půjme do háje. Já potřebuji, aby šel tam ten pryč. Já tady budu potřebovat ještě shift grenade. Teďka tady budou vlastně ty, no, ty kamery. Plus ještě vlastně mini. Já to tady takhle... Aj, ty vole kamaráde. Dobře, že nevidím dopředu. No, že nemůžete reagovat na ty claymory včas. Před náma ještě jsou nějaký, jo. A nešetřili se s nimi, to jako... Vážně ne, no. Jinak přátelé, byl bych strašně rád, kdybyste mi napsali do komentáře, jestli chcete, aby jsme si zahráli i tady spolu úplně ty nejstarší Metal Geary, a tím byly ty Metal Gear a Metal Gear 2 Solid Snake. Jo, ty co vyšly původně ještě na Nintendo NES a vlastně Nintendo Game Boy. Jo. Protože ty už jsou fakt jako hodně starý, takže nevím, jestli to je potřeba hrát, ale napište si o to, můžeme si to aspoň ukázat. Tak jdeme do toho skladu, to je to nejnižší patro. Všechny patra jsou tady vždycky jako dolů, jo, vždycky do podzemí. Krom teda ty komunikační věže, ty jsou pak nahoru, no. Zekruje všechny. Jdu se s nima srát, no. Ještě jeden. A ještě ten stealth nefunguje úplně tak jako v té dvojce, jo. V té dvojce tam už se fakt užijete z toho stealthu. Hodně. Tak. Prdele. Dobrý, já se vždycky mám pozor. Ona totiž, ta oscilovačka bude potom v jedné místnosti, kde jsou lasery, jo, takže... Bych byl nerad. Jo, to je ono. Ne, tady bude jenom FAMAS, počkej. Jo, tady je to dobrý. A ten už máme, i s nábojem, ale. To jsou náboje do Sokoma. Granáty. Jo, tady to je. Tady si musíte dát fakt majzla. Musíte jako šikmo. Nemusíte mi volat, já vím, že jsem zjednal už tu ostřelovačku, ty vole. Tohle jsme zvládli. Profesionálně.
Ještě vyčoruju tuhle místnost. A tady tu. Tak jo, bombardňáci, hele. Já si myslím, že dobrý. Tak, přátelé. Byla se taková, že Meryl dostala teďka docela dobře přes uši. Od nějaký odstřelovačky, takže my jsme teďka běželi do skladu pro odstřelovačku, tu máme. A naším úkolem je teďka se vrátit zpátky na to místo a vyřešit tam tu situaci s tou ostřelovačkou, případně ještě zachránit tu Meryl, jestli zachráním nebo ne. Kdo tu hru zahrál, tak samozřejmě ví, kdo ne, tak si počkejte na další epizodu. Nicméně pro dnešní díl je to teda všechno, já doufám, že se krásně bavili, že vás to baví. Pište mi další takové zajímavé poznatky a zpětné vazby, kterými píšete, jsem za to strašně moc rád. A pokud se vám to líbilo, samozřejmě budu rád za like, komentář, případně sdílení tohle videa. A pevně věřím, že se uvidíme zase u dalšího dílu. Mějte se krásně a nazdar.